Přibližujeme se k ním, pane. Za minutu bude Lone Star náš. Výborně. Připravte se k útoku. Připravit k útoku! Až napočítám do 3. 1, 2, pozdě! Tam zmizeli, co se to děje? Já nevím, pane. Asi tam budou mít hypertrysky. Znamená to snad, že už je nedohoníme? Ne, pane. Tak je najděte a fofre! Ano, pane. Připravit loď na rychlost světla. Ne, to je moc pomalu. Světlo, že je pomalé? Ano, budeme muset přejít na absurdní rychlost. Absurdní rychlost. Tak rychle jsme nikdy neletěli. Nejsem si jist, jestli tahle loď... Něco jsem vám snad řekl, plukovníku. Čekám. Připravte loď! Připravte loď na absurdní rychlost. Připoutejte se, prosím. Utěsněte všechny vchody a východy. Uzavřete nákupní středisko. Uzavřete cirkus. Zajistěte všechna zvířata zoo. Dejte mi to vy zatracené budišky čemu. Až řeknu teď, poletíme absurdní rychlostí. Neměl byste se připoutat? Nechte si svý rady. Absurdní rychlost. Teď! Co jsem komu udělal? Mám mozek až někde dole v patě. Co to sakra bylo? Spaceball 1. Ty teda prosvištěli.